Já jsem přijel z Prostějova a je tady, či to je moc pěkný a už to strašně moc rozpařilo, strašně to rozpařilo a budu za moc. Takže se ti tady určitě líbí, že jo? Rozhodně, moc pěkný je tady. A koupil jsi už tady něco, chutná ti? Koupil jsi tady strašně moc kotle a za dost. Za dost? Je to drahý? A je to moc pěkný. Prostě já tady jistě poprvé a stoj za moc. Kotina! I'm from England. I like you so much. Bezvadný, vole! Fucking Sito is the fucking city. A jsem si lékařem! So much. Sito is fucking bitch. I like. Kazám do kamery, že tady Sitově počte šetří a kurce šetří!